Nezapomeňte té malé koupit nějakou hračku. Pačku. Ne. Pačku. Pačku. Jak je hezký. Znáte moji ženu? Jo, šéfe. Pěkná, co? Jo, šéfe. Ať si projdeme docházku. Kámen, Zde. kámen, Zde. kámen, Zde. kámen, kámen. Kde je kámen? Zase se asi fláká s kamenem. Já rád dělám lidi hedvábně hebké, pojďte disko, všichni disko já. Všichni disko. Disco, good. Disco, good. Dá se disco, you say party. Disco, party. Pa para pa, pa para pa, pa para pa, pa para pa, pa. Party! Alexi. Party! A do prčíka, toho od někud známe. Nějaký povědomý, pojďme se Tercius. Hej, ty tam nahoře, co máš na hlavě bobkový list, natoč se. To ten děls? Ale je to Julius, kde máš vojsko, Julie? Ať se trochu pobavíme. Výborně, to bylo výborné. Ano. Já jsem smrt. Co? Nemáme zájem. Přišel jsem si pro Barta. Bart, jdeme do Králičí. Říká se to zajetí. No tak Líza, nebuď takový koníčkář.